Ahoj, já jsem Radek z moje Tesla CZ. No a dneska se podíváme konečně na to slíbené video z hlediska výkonu fotovoltaiky za rok 2023. Trošku to ještě nakombinujeme a ukážu ti i spotřebu Tesly, kterou jsem měl, protože jsem čepoval dost fotovoltaiky, ale samozřejmě i ze sítě normálně, takže to trošku nakombinujeme ty výkony a zisky, které jsem měl na fotovoltaice a na Tesle. Tak se pojďme podívat na to, jak mi to slunce v roce 2023 svítilo. Na začátku videa si musíme říct, jak to s tou fotovlotoajkou mám. Já jsem měl aktuálně nainstalovaný 5,5 kW a neměl jsem toho přes léto moc toho výkonu, protože mě stínil dům a okolí souseda a neměl jsem optimizéry Tigo, takže i když bylo krásné počasí a byly, by, byly ty panely zastíněné, tak mi to velmi omezovalo výkon, ale já jsem potom následně na podzim eh, přidal optimizéry Tigo. A přidal jsem ještě nějaké další panely, takže potom ta výdatnost toho výkonu se zvýšila. Ale bohužel už nastal podzim a zima, takže ten výkon potom té fotovoltaiky už nebyl takový. A aktuálně si musíme říct, že já jsem měl montáž fotovoltaiky někdy na, na konci dubna. E, přetoky jsem moc neměl, protože jsem samozřejmě čekal na připojení. Do distribuce od a jim to strašně dlouho trvalo, takže mě připojili až někdy, mi tam dali, já nevím, v červnu ten měřák nebo v červenci, takhle. No a následně registrace EANu a tak tady těch věcí, další čekání měsíc a půl. Takže já jsem reálně začal s přetoky fungovat až někdy v srpnu, kdy už vlastně bylo půl leta pryč, takže Moc jsem tam toho neměl, což mě trošku mrzelo, ale snažil jsem se to řešit celkem na jaře. Proto kdo chcete řešit fotovoltaiku a všechny tyhle věci, opravdu řešte to přes zimu, protože přes zimu si vyřídíte všechno, domluvíte si montážní firmu a potom na jaře, když vám to rychle namontují a teď ještě je navíc ten boom, nebo byl boom, myslím si, že bude boom i tento rok, těch fotovoltaik, tak jsou dost zahlceni i ti distributoři a ty montážní firmy a hlavně ti distributoři z hlediska připojení těch nových elektroměrů, které mají měsíční odečet. No a vy pokud ho nemáte, no tak nemůžete dávat žádný přetoky do sítě máte vlastní spotřebu a pak se vám ta fotovoltaika prostě vypne, jakmile máte plnou baterku a plný dům, nabitej a spotřebovaný. No a já samozřejmě děkuju firmě relza.cz, která mi tohle namontovala. No a dole ve videu budete mít odkaz, takže pokud byste chtěli tuhle firmu oslovit, tak ji určitě oslovte, protože je to obyčejná elektrikářská firma, žádná montovna fotovoltaik s tradicí 20 let a dělají všechno možné z elektriky takže se pokud chcete, tak se na ní prostě obrajte. No a teď se budeme podívat na nějaký ty grafy, výpočty, screeny, selfiečka a tady ty věci. Tak pojďme na to. No a teď se teda podíváme na ty moje grafy, koláčky a další tady tyhle věci, jo. Tady vidí, že za rok 2023 jsem měl tady nějakých 2,5 tisíce kW, z toho nějakých přetoky jsem měl 550 kW. Jak jsem říkal z předchozí části videa, tak jsem měl dost e, problémy se zastíněním, kdy dům byl zastíněný dopoledne a podobně, takže ty výkony e, jsou opravdu slabší. A měl jsem teda jenom 5,5 e, kW výkonu, e, takže se to projevilo dost tady na té vlastní dodávce. I když 2,5 tisíce kW není málo, Protože e, jsem e, dost vlastně všeho spotřeboval sám pro sebe, snažil jsem se nabíjet do auta, takže si myslím, že to je opravdu perfektní perfektní stav, jo. Tady vidíme třeba aktuálně dnešek, jo, kdy dneska bylo tady 7 měsíční výtěžek jo a podobně, e, tady mám zhruba v ceně, jelikož to mám u Centropolu jako přetoky za nějakých 7000 korun. Otázka je, jestli ten graf tady sedí a jestli nesedí a jestli oni mi ty peníze opravdu pošlou anebo se budou vymlouvat. Jo, víme, jak to je. Jo. Takže tady vidíme nějakých 2,5 tisíce kW. Já mám průměrnou cenu, když vezmu cenu bez DPH, tak mám, tak mám, tady, když se podíváme, na ten začátek tak jedu na nějaký, na nějaký koruně 60 až vysoký tarif 3 koruny a stály poplatek jo? Tak, jako bez zapoštěných slev a DPH. Je to cena bez DPH. To znamená, že tady mám za nějaký, já nevím, 4 koruny, a tady mám za dvě něco, takže já, když i nabím auto, tak mám v autě nastavený, že to mám zhruba za 2,50, protože někdy jedu z vysokého tarifu a někdy z nízkého tarifu. Tady mám potom další přehled. Toto je vlastně první vyučtování elektřiny, které jsem měl, protože jakmile si dáte solární panely a dají vám tam e, ten elektroměřák, tak on vás simku a on funguje na měsíční vyučtování, takže vám každý měsíc přijde vyučtování za elektřinu, za distribuci a, a další tady tyhle věci. Jo. Takže tady jenom takhle je takový ten základní přehled co jsem kde platil a neplatil jo. když tak si to videjko jestli to chceš vidět pěkně celý tak si ho stopní e, proštuduj si ty, tady ty poplatky zajistit že všecko nechci se s tím zaobírat úplně příliš do, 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 do detailu mám tady 32 jistíč e, mám sas bude 27 pro elektromobily to znamená, že celý den mám vysoký tarif a nízký tarif mám jenom e, večer takže já se snažím, pokud to jde nabír večer, ale vždycky člověk bohužel to tak nevychází. Takže proto já mám i třeba v autě v Tesle nastavený, nastavený cenu 2,50 což je takový nějaký což je takový nějaký průměr, jo. Ale když si vezmeme, že, že se vyrobilo nějakých 2,5 tisíce a vezmu tam ten průměr 3 koruny, tak je to zhruba za toho, půl, za toho půl roku, vlastně reálného provozu, reálného rozumného provozu té fotovoltaiky tak je to, já nevím, šest tisíc korun, šest a nebo takhle, což peníze nedostou na stromě. Samozřejmě, že v tom jsou ty distribuční poplatky a další tady ty věci, které člověk platí, ať tu elektřinu odebírá, nebo neodebírá, za ty jističe, za tady takové ty voloviny, což je odhadem nějaké 5 kilo měsíčně, jo. Ale samozřejmě očekávám příští rok to léto mnohem lepší, a samozřejmě uvidíme, jaké bude počasí. Jo? Takže tady to vidím na, na dvojnásobek, místo 2,5, tam vidím tak 5, 6. Já když jsem se díval potom na, na evropskou tabulku slunečního osvitu, tak mě tam ukazovalo, že můžu být schopný v mém místě bydliště. Tam se schraňuje nebo eviduje průměrný svit fotovoltaiky za posledních 15 let, nebo sluneční svit za posledních 15 let. Takže jsem schopný vyrobit za rok, průměrný rok osvitu nějakých pět pět a půl megawaty elektřiny na tohle místo, kde bydlím, jo. Samozřejmě pokud to bude jižní Morava nebo někde, no tak to tam bude téměř dvojnásobek, jo, tam to svítí furt a mě to hodně ovlivňuje to zastínění. Určitě doporučuji, pokud máš nějaké zastínění někde, hodně domy vedle toho nebo jak já, tak ty optimizery ty go, protože ty ti opravdu pomůžou a jsou naprosto fantastický. Jo. Tady jde vidět v dalším grafu, že já jsem měl nasazené optimizéry Tigo až koncem září 2023, takže to, to ten, to jaro a to léto jsem absolutně nechytnul. A tady už potom v tom říjnu, už je to paráda, tady výkonově ty optimizéry Tigo, No a samozřejmě listopad to spadlo a prosinec to taky dospadlo, jo. Čekal jsem teda, že v tom prosinci to spadne víc, ale naštěstí dobrý. Bylo fajn, že i když strašně pršelo tak ta fotovoltaika třeba dávala 400-500 W přes den. Samozřejmě to sluníčko je hodně nízko, takže ty paprsky na to nepadají tak, jak mají. A mě slunce obchází nejdřív sousedu v dům, nic, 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 najednou se mi objeví, je nízko a teprve mi to dvě, tři hodinky pede z toho předku, ale zase padá opravdu nízko nad obzorem takže mě to není schopno tolik dát té elektřiny. Jo? Navíc tam mám vepředu, když se podíváš v jiném videu, se podívej do playlistu, tak tam mám před barákem vysoké topoly a jakmile to za ně zapadne, no, tak samozřejmě to slunce nesvítí. No a pak už to padá úplně dolů, že, že ten osvět není a je už úplně jenom e, jakoby difuzní. Jo? Ale i tak, že na to, že mám ty bojové podmínky, tak si myslím, že to je naprosto super. Jo? Tady se ještě podíváme na tu vlastní spotřebu. Já jsem polovinu... Uh, jo, tam, jak je to vidět, uh, všeho spotřeboval a samozřejmě jsem bral i něco ze sítě. Hlavně to bylo na dobění auta a na takové tyhle věci. Jo. Ale když to zase přepnu zpátky tady na ty optimizery, Tigo, tak si myslím, že to paráda, protože je to výborná investice a ušetří ti to do budoucna spousty peněz nebo spíše spíše, jak to říct, jo, když budeš mít větší výkon fotovoltaiky, tak víc peněz získáš i na přetokách, i na všem, ale samozřejmě pro vlastní spotřebu ti ušetří spousty peněz, protože máš rychleji dobitou baterku, rychleji dobitý auto, rychleji to jede do domácnosti a už ráno to krásně všecko jede a jestli ten stín pokračuje a bere ti jeden pan za druhým pěkně ráno, pak mi to poli, zase mi to takhle berou, tak ta další část těch elektropanelů fotovoltaických mi normálně funguje a neovlivňuje to celý tohle, jo, což je super. Takže já očekávám příští nebo tento rok 2024 očekávám, že mi to ten, ten výkon, ten, ten, ten zisk, elektrozisk z té fotovoltaiky bude minimálně dvojnásobný, takže místo 2,5 litru kW tam budu mít tak 5, jo, takže očekávám tak 5 MW, takže to do toho auta <laughs> budu ještě právě víc hlava, ne hlava. Jo. Uh, takže jo jo, takže tady to je jasné z té distribuce pak se na to podívej já samozřejmě to mám ještě udělaný i tak, že, že já mám nastavený já mám nastavený uh, v Solaxu v systému i to, že jelikož potřebuji zahřívat baterku večer a když je chladno a tady ty věci, no tak mi tu baterku v tom Solaxu nabíjí noční tarif. To znamená, já ju tu baterku nabíju za levno, za těch těch pár kaček, které tady mám, jo, za tu korunu 60, za tu korunu 60 bez DPH to znamená nějaký dvě kačky, něco. Takže já to nabiju z tady tohohle, no a potom vlastně jedu celý den z té baterky. Ale když mi ještě jako trošku zasvítí slunce, což tohle počasí je a teď třeba v tuto chvíli natáčím video, tak brzne dneska to krásně jelo, skoro 1,5 kW chvíla má, 1,6, což bylo super. No tak já tu baterku potom, když ji vyčerpávám, dobiju no a můžu dávat i do auta, jo? takže já si můžu třeba na dvě hodinky pustit po 3 kW, že mi dobije auto, si to přicmrdávám, anebo tu baterku prostě celou vyjedu no a nabiju to auto, jo? Což, je, což je naprostá paráda. Jo? Já mám totiž baterku umístěnou v garáži, která není úplně super zateplená, takže já potřebuju tu baterku ohřívat a tím provozem, že ona se nabíjí a pomaličku se vybíjí, se ohřívá. Samozřejmě, že rychlost nočního nabíjení té baterky je závislá na okolní teplotě, takže někdy mě to nabíjí 400-500 W za hodinu, ale když se ta baterka se ohřeje, tak mě to potom jede třeba 1 jednu, jednu kW. Zatím jsem příliš na tom střídači víc neviděl tady v tom chladném zimním období. Myslím si, že je to samozřejmě dané taky ohřevem baterky a takhle, tak jak je to v ostatních běžných autech, jako ale EVčkách, že? Když se ta baterka. Samozřejmě, um, <laughs> Solax baterky nejsou Tesla, jo. Takže kdybych tam měl asi baterku Tesláckou s předehřevem, tu 75. Tak to tam na Peru za celý týden a, a to by bylo naprosto boží. Jo. A tak počkej, tady si ještě to, tady si to přepnu. Jo. No a teď mám aktuálně tady vidíš 8 kW, ale jak jsem říkal předtím, očekávám teda na jaře a v létě teda dvojnásobný, dvojnásobný výkon. Tady dnešní výtěžek byl, byl 7,3 kW, což je paráda. Protože jsem, jsem to napral do baterky, spotřebovala mi to domácnost a je to super. No a teď se trošku podíváme na to, Uh, jak to je se statistikama uh, nabíjení Tesly uh, za posledních 12 kalendářních měsíců. Jo? V apce tady vidíš, já mám tady nastavené, jo? mám tady 250 domov, Jo, to je to, co jsem říkal. Pak mám tady super to je průměrná cena a pak tady mám u těch dalších zlodějů, jako je Čespre a podobně, tak mám tady nastavený 13 korun. Ale já, když vezmeš, že já uh, mám ekvivalentu benzínu, jo, tady co jsem projel, tak nějakých, já nevím, 115 000 korun, tak mám ušetřený za palivo 60 000 korun. To znamená, že já kdybych měl tu možnost nabíjet neustále auto z fotovoltaiky, tak prakticky jezdím zadarmo. Bohužel, ale já nejsem schopný odlišit z domácí nabíječky, jestli mi to cucá ze sítě nebo mi to cucá z fotovoltaiky. I když mi to jede z fotovoltaiky přes den, tak ale já to v té apce prostě jako nejsem schopný rozlišit. Jo? Takže tím pádem mi to tady bere. Jo? že ta částka tady, tady ta částka, nebo tady ta celkové výdaje, eh, podle mě bude o takových 15 000 míň, jo, což je dost. Což je dost. Jo. je to jen můj ohad, Jo, tady vidíš, že já jsem do auta naprál 8 MW, protože samozřejmě člověk nabije doma, nabije zalevno ale eh, jedu i potom eh, po republice různě, takže potom nabijím 10 dá. převážně teda nabijím na superčářů tesláckých, protože to je komfort prostě, no já oběru Olomouc, Brno Vestec, Humpules a tady, tady ty kolečka točím a těším se, až bude v Ostravě no a ještě chybí v Hradci Králové, no Jo, takže tady jde vidět, že sice uh, uh, mám ekvivalentu benzinu spotřebu, ale pokud já nabijím z fotovoltaiky a mám teda už ty optimizery Tygo a mám to tam teda nadspaný, tak i ta úspora za ten provoz ježdění auta je naprosto skvělá a je to úplně boží, protože kdo vám dá 20 litrů benzinu měsíčně nebo nafty, a, abyste si tady to máš zadará a ještě to tam musíš nalivat. A já to auto postavím, v si to nastavím a šupnu to tam, jo. Tady je vidět e, nějaký ten průměr různých měsíců, jak jsem co jezdil a nabíl doma. Jo, tady vidí, že je evidentní, že jsem prakticky každý měsíc hodně nabíjel doma. A prakticky každý měsíc jsou super čáři, někde malinko, někde hodně, záleží podle toho, jak jsem jezdil a nejezdil. Jo. Ale když to takhle vezmeme, jo, nějaký ten průměrný ten graf, průměrný ten graf, jo, takhle, jo, tak tady jde vidět, že já jsem nabíjel prakticky polovinu energie, jo, odhadem polovinu energie doma doma ze své sítě a z fotovoltaiky. Jo? To znamená, že já když můžu fungovat tím způsobem, že v nočním tarifu si nabiju baterku, nebo když je e, prostě svítí slunce a bude parádní léto a nebo mi to pojede i 2 kW, tak já to prostě napíchnu e, na, na, na to auto a jede mi to i z fotovoltaiky. Takže je to naprostá bomba. Já můžu z fotovoltaiky, můžu z baterky, pokud tam mám e, Solaxu, a nebo mi to může dávat ze sítě takže prakticky já hodím jeden káblik a mám tři zdroje šťávy, které mi do toho tečou, ale samozřejmě do toho auta já nejsem schopný rozlišit nebo počítat, z čeho mi ta šťáva teče nebo neteče. Já mám v garáži ještě samostatný elektroměr, který mi měří tady ty megawaty a to tam sedí, jo, v rozdílu nějakých 2-3 kW, mi to tam sedí. Vždycky ty měřáky v autě i takhle mají prostě nějakou toleranci, e, nějakou toleranci e, měření, e, jo, já jsem si to tam dal, a tam, ale tam v garáži na tom elektro, elektronickém měřáku digitálním taky nemůžu rozlišovat, jaká elektřina, prostě přes něho teče elektřina do, do té nabíječky Tesly. Jo. Tady vidíš, že, že je to naprosto boží a, a já fotovoltaiku všem doporučuju. Samozřejmě, každý má svoje možnosti, ale jestli tam máte zastínění, tak prostě uh, si tam dejte ty optimizery, ty gový. získáte opravdu mnohem více výkonu. A tady vám to potom bude krásně skákat ty grafy nahoru, protože když se potom jednotlivý string tady když vidíš a jednotlivý panel eh, pojede eh, svým výkonem, tak prostě eh, ten ostatní ty ostatní panely, které to stíní, tak nebudou ovlivňovat celé to pole, což byl původně eh, až vlastně do srpna já tady konec, konec devátého, co do srpna, vlastně konec devátého, do konce září byl můj problém, jo, takže ta vítěznost bude mnohem větší. Tak doufám, že se ti tohle zkrácené video líbilo. Je to takový krátký srovnání minulého roku a mé fotovoltaiky a mých problémů s tím, nebo problému řešení technických věcí, jo, protože to zastínění byl opravdu dost velký problém ale výrazně doporučuji, pokud tu člo, možnost máte, tak elektrického auta a fotovoltaiky, protože je to budoucnost, je to soběstačnost, no a tomu státnímu zlodějskému aparátu ČEZu nemusíme platit různé poplatky za ty distribuce a tady tyhle věci, protože tu elektřinu nespotřebováváme a nedáváme a jsme si soběstační a čím víc to jde soběstačně, tím líb. Samozřejmě jistič je jistič, to oni za to chcou, jestli bereme nebo nebereme, tak z nás perou ty prachy hlava nehlava, aby si brali desátky z těch jističů, nevím teda proč. Jistič si musím koupit sám, revizi si musím udělat sám a mám čezu platit za jistíč, takové peníze, strašný. Jo? Já mám aktuálně přetoky udělané u Centropolu za 3,50 koruny. Ještě jsem to v té době chytnul, jo? Proto tam mám takovou dobrou cenu. Ale všude ty ceny padají, té elektřiny celkově. A pokud to sedu na tom internetu, tak teďka se vykupují přetoky za korunu 50, za dvě. A jelikož je zima a těch přetoků tam není tolik a je to jako kdyby za pár korun, tak očekávám, že mi to Centropol na jaře přijde informační mail a ze 3,50 mi to sníží o korunu. Nebo si se mnou pohrají, udělají to za tři kačky, v letě to udají, udělají za 2,50 a půjde to dolů. Ideální je tu elektřinu všechnu spotřebovat naprat to do auta, naprat to do domácnosti, Vařit, prát, žehlit, všechno, tady tyhle věci, jo. Je to opravdu ideální, takže pojďme na to a využijeme ty dotace. Já už jsem dokonce sledoval ve skupince na Facebooku, že současná vláda uvažuje nad tím, že dotace na ty fotovoltaiky sníží, jo. Já pokud se nepetu dneska ráno v televizi ukazovali, že se na dotacích za fotovoltaiku vláda vyplatila nějakých. Teď nevím, jestli to bylo 24 nebo 14 miliard, já bych kecal, jo? určitě to bude dohledatelné někde na netu, bylo to na, na ČT 24, takže je to ověřená informace. No a oni to chcou snížit o 70 tisíc, teďka je 220 tisíc dotace, a takže chcou to snížit o 70 tisíc, takže se dostane jenom 150, jo takže těch fotovoltaik bude míň a míň, ale podle mě se to stále vyplatí. Stále se to vyplatí, protože nám tečou peníze zpátky do kapse a my je nedáváme státu za ty distribuce tohle za drahé, za drahé kilowaty. Ideálně buďme si soběstační, jak jen to jde a musíme toho využít. Je, je taky super, že ty fotovoltaické panely, zvyšují neustále svoje výkony, protože před deseti lety ten fotovoltaický panel měl výkon na dané nějaké rozměrové metr a půl nebo kolik čtverečního nebo dva metry, tak měl rozměr 250 W, dneska je to 460 jo a určitě za dalších 10 let to bude dvojnásobek, bude to 800, 900 W, což bude naprostá bomba. A to se z těch střech bude kouřit a ty fotony to tam budou prát hlava, nehlava a bude to tam valit a ty elektroměry a všechno. A střídače budou nafoukly, <laughs> nebudou to schopni všechno pobrat. Takže určitě nad tím přemýšlejte, dejte si tam fotovoltaiku a kupte si elektroauto, protože je to teďka budoucnost a i když je to v této chvíli drahé, tak v horizontu pár let vám to ušetří náklady, tak jako elektroauta šetří náklady, i když jsou drahé na pořizovací cenu, tak i fotovoltaika šetří náklady, že drahá na pořizovací cenu a využijeme ty dotace, do kutore, dokud to jde, dokud to se vlády teče, dokud to dává. No a teďka ideálně oni dávají, mám dojem, nějaké dotace na elektroauta, ale jaké jsou tam podmínky a to jo. Takže využijte toho a vyzkoušejte. Takže konečně jsem se teda vykecal a sura, že jste se dodívali sem a pokud, si to video, pokud se ti to video líbilo, tak mi dej odběr ať můžeš sledovat moje další videa. Tak zatím ahoj a nabíjejme a perme to z té fotovoltaiky, co to jde. Tak čau. <laughs>